Vítejte u podcastu Edureví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Tentokrát bude řeč o tom, co si z kvalifikačního studia ředitelů, lídr školy, odnášejí jeho absolventi přímo do praxe. Povídat si budou Jaroslava Janů, lektorka lídra školy a ředitelka základky v Připislavi a student programu Jakub Kořínek, zástupce ředitele akademie ve Světlé nad Sázavou. Milí posluchači, vítám vás v podcastu Edureví mezi námi. Já se jmenuji Jarka Janů, jsem ředitelka základní školy a lektorka v programu Lídr školy, o kterém si tu dnes budu povídat s Kubou Kořínkem. Kuba je náš student v druhém ročníku prvního běhu programu a je to zástupce ředitele na Akademii ve světle na Cázavu. Ahoj Kubo. Ahoj, díky za pozvání. Těším se na povídání. Uh, Kubo, proč jsi si vybral program Lídr školy? Uh, protože jsem uh, měl pocit, že se tam dozvím spoustu zajímavých a moderních přístupů k učení a hlavně k vedení školy. Že to není jenom to školení pro ředitele, které je potřeba, aby mohl vykonávat tu funkci, ale viděl jsem v tom příležitost k tomu, že se opravdu naučím nějaké pro mě důležité dovednosti. Trefilo mě to si myslím ve správnou chvíli, kdy já jsem vlastně velmi přemýšlel o tom, jak se posunout dál v tom vedení těch pedagogů a tak si to hezky sedlo, že v tu chvíli se objevil, objevila ta, ta možnost se přihlásit do lídra školy a dávalo mi to dohromady smysl. Uh -huh. Rozumím tomu dobře, že to v tu chvíli zapadalo do nějakého tvoje přemýšlení vůbec o vzdělávacím systému. Jako uh, určitě, stoprocentně. <laughs> uh, já vždycky říkám, že všechno je tak, jak má být. Tak, <laughs> tak, tak tohle je přesně, přesně ten příklad, kdy uh, já jsem už jako poměrně dlouhou dobu přemýšlel o tom, uh -huh. uh, jak na to, jak, jak s těmi učiteli mluvit. Uh, Často se mi stávalo, že učitelé říkali, že mají nemotivované žáky, mm -hmm. kteří jsou tak trochu otrávení, nechtějí nic dělat, když to hodně jako zjednoduším. A já jsem dlouhodobě přemýšlel o tom, co teda bychom mohli dělat jinak, aby aby to tak nebylo. Hledali jsme tu cestu, nebo mě, mě vždycky jako uh, lákalo hledat tu cestu, aby to tak teda nebylo, co můžeme udělat pro to, aby byli více motivovaní, aby nás to všechny víc bavilo. Hle, a ty mluvíš o nemotivovanosti žáků, otrávenosti, čím si myslíš, že to je? No, to je, to je těžká otázka a určitě na to není jednoznačná odpověď. Je to, je to souběh spousta věcí, ať už vůbec vývoj té doby, ve které žijeme, ať už třeba i situace v tom školství jako hmm. takovém, určitě i přístup pedagogů, přístup těch žáků. Myslím si, že celkově my všichni se teďka potýkáme trošku občas s takovým roztříštěním té pozornosti a, a, vůbec jako výběru toho, co pro nás může být jako zajímavé. Takže vlastně se možná nedivím těm žákům, že někdy hmm. v té, v té výuce jako <laughs> Tak jako nám dávají, ne, dělejte něco jinak. No, no, jasně, no, a nebo že přemýšlí o tom jako proč tam vůbec mají být a, a proč to není nějak trošku jinak, nebo něco takového. Já rozumím tomu, co říkáš, protože pamatuju si, že jsem uh, sama, když bojovala s vyhořením a s tím, že vlastně potřebuju dělat něco jinak, tak aby ti moji žáci se učili naplno, učili se s radostí. Uh, myslíš si, že je to problém někdy českého školství, že ty děti nejsou středobodem toho vzdělávání? 100 to procentně tak může být, protože ta ochota přemýšlet o tom tak, že bychom měli my jako učitelé, my jako vedoucí těch škol, přemýšlet o tom, že to primární, proč se to všechno děje, je ten žák a uvědomit si, že právě ten žák je to nejdůležitější v té škole, a že bychom měli přemýšlet o tom, že pokud máme nemotivované žáky, nebo máme ten pocit, tak hledat ty cesty, jak, jak to změnit a jak, jak tu motivaci v nich najít a probudit. To si mm -hmm. myslím, že uh, mnohdy ti učitelé na to takhle nekoukají a, a bylo, by, bylo by super, kdyby uh, to tak bylo a mohli se nad tím třeba občas zamyslet a hledat ty cesty. Hmm. Víš, já mám někdy pocit, že ti učitelé nejenom, že se na to tak nedívají, ale vlastně mají tendenci si na ty žáky stěžovat, že jsou jako strašní, a že to tak dřív nebývalo, a že to za nás a tak podobně. Uh, myslíš si, že je možné, anebo jakým způsobem je možné změnit myšlení těch lidí, myšlení těch učitelů? No, tak uh, já si myslím, že je potřeba s nimi o tom mluvit. Hmm. Uh, otvírat ta témata, že uh, přesně jako ty přístupy můžou být různé. Můžu, můžu si říct, jako všechno je špatně, oni jsou takový a my jsme byli jiní, přesně jak popisuješ. A já s tím vlastně nemůžu nic dělat. Hmm. Jako jo, rezignovat na to trochu. anebo nebo jako jít si udělat tu svoji práci a, hmm. a, a nepřemýšlet nad tím nějak dlouhky. No a nebo přímo to, že prostě ta doba je jiná, že se, že se všechno mění, že se mění to školství, že se eh, měníme my, že se mění i i ty děti nebo, nebo studenti v té škole. A zkrátka se tomu nějakým způsobem přizpůsobit a hledat ty cesty, jak to, jak to dělat zajímavější. Když teda mluvíme o tom, že je potřeba možná s těmi dětmi pracovat jinak, tak jak ti třeba k tomuhle pohledu nebo ke změně toho pohledu pomohl lídr školy? Obrovsky, opravdu jako naprosto upřímně. Já jsem nadšený z toho, co, co v tom lídrovi děláme, co všechno jsem tam viděla, zažila. Je to pro mě obrovská inspirace. Spousta praktických zkušeností, spousta příkladů z praxe od vás lektorů, kteří opravdu máte ty konkrétní příklady toho, jak to děláte v těch svých školách a jak se to dá třeba dělat jinak. Ono to nejde vždy samozřejmě implementovat univerzálně. Je to prostě nic hmm. takového neexistuje. Žádný jako návod instantní na to, jak tohle změnit. <laughs> ale dívat se na to vůbec, jakým způsobem s námi pracujete, o čem s námi mluvíte a, a do toho bych chtěl zdůraznit, že nejen skvělí lektoři plní opravdu jako praktických věcí a rád, ale zároveň ti kolegové, mm -hmm. kteří z nějakého důvodu si vybrali taky tohle studium, což nejspíš jako napomáhá tomu, že jsme na podobné vlně, mm -hmm. tak to, že nás tam sedí prostě několik mm -hmm. zástupců, ředitelů a můžeme zase spolu konzultovat, můžeme se vyjadřovat o tom, jak je to v té naší škole nebo inspirovat se tím, že někdo už ten podobný problém mm -hmm. nějakým způsobem řešil nebo už si s ním prošel, tak to je pro mě to nejcennější, co si z lídra odnáší. A já teda za lektory musím říct, že i pro nás je velmi inspirativní nikdy vás poslouchat, to, jak přemýšlíte, právě proto, jak říkáš, že v každé té škole je situace trošku jiná. Pamatuješ si, jaké to bylo poprvé, když jsi předstoupil před ten svůj sbor a vlastně jim se snažil předat tuhle myšlenku? Uh, pamatuju. <laughs> Uh, jak říkám, bylo to pro mě poměrně těžké a jako navenek možná jako působím suverénně, nebo jako ne, ne, nevadí mi prostě hmm. Mluvit před lidmi a celkově před kolegy a tak dále. Nicméně, samozřejmě, jako člověk je, jak se říká, takhle malinký, když tam, když tam jako na poprvé si před něma stoupnout a teď samozřejmě má nějaká očekávání na to, jaké budou ty reakce, umí si to dost asi jako uh, živě i představit, jak na mm -hmm. to někteří můžou reagovat. Potom tam člověk stojí, teď se snaží s, s nimi nějak mluvit opatrně nebo prostě nějakým způsobem uvízt. To, to ještě, pardon, trošku teď odbočím. To je vlastně taky nejtěžší na tom, že člověk z toho lídra jako je, je, jako nabitej těma, těma informacemi, těma podnětama. A teď, teď, jako přijde do té vlastní školy a musí to trošku nějak zabrzit a musí někde začít, jo? Mm. protože to, to, je na tom taky těžký. No a potom, potom když už si tam stoupnete, tak samozřejmě děláte věc, na kterou ti učitelé jako nebyli nikdy zvyklí. Možná s nimi málo kdy někdo takhle mluvil o tom, co vůbec, jak dělají. Už vůbec ne takhle nějakým způsobem hromadně nebo jako tímhle způsobem. No a do toho samozřejmě pozorujete ty kolegy, kteří tam e, točí očima a, a prostě možná i jako neverbálně a nevědomky dávají najevo, jako je, co si to tady nás jako vymyslel. Byl na nějakém školení, tak teď... No, jasně, tak je teď zase jako chytrý, jo, tak. A co třeba mě jako strašně pomohlo, protože opravdu člověk pochybuje neustále, mm. na, nad, sám nad sebou, že jo. Obzvlášť v těch začátcích, bylo to, že... Uh, jeden z těch kolegů prostě přišel za mnou do hmm. kabinetu a, a řekl mi, že, že děkuje za to, uh, co jsem tam s nima řešil, hmm. že to bylo zajímavé, že že se mu to líbilo. Uh, pak mi přišlo konce e-mail, že, hmm. že zase od dalšího z kolegů, že, uh, že to bylo hezký a že, že děkuje. Tak to je potom strašně zase jako velké palivo do toho motoru, že člověk z těch pochyb a z těch reakcí, které mnohdy vidí, tak najednou vidí, že to může mít smysl. Hmm. Že, tam, že tam je přeci jenom pár těch, které to zasáhlo a kteří jako o tom možná budou chtít přemýšlet podobně. Hmm. Ty jsi podle mě pojmenoval. Uh velmi důležitou věc, protože já sama mám přesně tuhle zkušenost, kterou ty si popsal, že my někdy jako a priori předpokládáme, že ti učitelé to dělat nechtějí, jenže on s nimi nikdy nikdo takhle nemluví. Jako upřímně, kdo s tebou někdy opravdu si sedl a bavil se o tvé práci, o tom, jak učíš, jak se cítíš, co, yes. jak, jak, třeba přemýšlíš o svých žácích. A tohle to si třeba myslím, že je veliká role právě ředitele školy nebo vedení školy, mm. aby, aby jako opečovávala trošku ty svoje lidi v tomhle směru. Hmm. A věřím tomu, že právě v lídrově se snažíme tyhle ty dovednosti rozvíjet, jak vlastně vůbec s těmi učiteli o práci mluvit. Protože co si budeme povídat, často ty rozhovory ve zborovnách jsou jenom o tom, kdo kde je hrozný a, a, co se zase nepovedlo, ale možná mluvit i o tom, o té profesi jako takový. Málo, málo, se o ty učitele staráme a možná potom se dějí zázraky, když ti učitelé dostanou tuhle tu podporu. Nebo, jak to vidíš, jak to pokračovalo vlastně dál po těch mailech a, a, návštěvách. Jasně, tak zdová bych určitě musím zdůraznit, že jsme prostě na začátku hmm. té cesty. Nicméně to, co si říkala o tom, vlastně bavit se vůbec o tom, co člověk dělá v těch hodinách, jak a proč, mám pocit, že v tom je... jako To je ta největší překážka toho, že nejenom učitele, ale obecně jako nejsme zvyklí na tohle, hmm. bavit se o tom, přemýšlet nad tím a... Myslím si, že mnohdy, stejně jako jsem říkal já, že člověk pochybuje, tak věřím, že to je takhle i u těch učitelů. A vlastně Vždy. se trošku bojí si třeba uh -huh. někoho pustit do své výuky nebo vůbec s někým mluvit o tom, hmm. co ho trápí, nebo že, že přemýšlí nad tím, jak něco dělat jinak. A tohle je to nejdůležitější, nebát se to změnit, to myšlení, a pustit se do toho, že ten kolega může mít podobnou zkušenost, můžou hmm. se vzájemně inspirovat, můžou si pomoct. A samozřejmě i si myslím, že historicky, když už se někdo bavil s učitelem o tom, co a jak dělá, tak, nevím, jak na ostatních školách, ale já myslím, že jako to je podobné, tak to byla nějaká klasická hospitace a mm -hmm, hodno, jo, hodnocení, Přesný. jako hele, tohle prostě jako mm -hmm. se mi nelíbí, mm -hmm. nebo jako tohle by mělo být nějak jinak. Takže Mají jako vůbec z toho zásahu někoho, kdo je nad nimi, toho zástupce ředitele nebo někoho, kdo, kdo, kdo ho nějakým způsobem v tomhle vede, tak to automaticky vnímají, že to jako je něco, co je stres. Co že je někdo, bude chtít nachytat, no, co je něče, kontrola, ano, mm, jasně. No. Mm, mm, Takže zrušil jsem slovo hospitace a samozřejmě se snažím nebo snažil jsem se nějakým způsobem oddemonizovat to, že je to spojené s tou kontrolou. A tak, jak jsme se učili v Lídrovi, tak jsem vytvořil jakýsi manuál, nějaké jako bezpečné opravdu návštěvy v hodině, toho, že opravdu nejde o to hodnotit, co ten učitel tam dělá nebo nedělá, ale o tom, že by měl tu výuku pozorovat, že by měl používat ideálně popisný jazyk mm -hmm. a, a opravdu si jenom zaznamenávat, co se v té hodině děje a potom to třeba i reflektoval tomu učiteli. Co jsi v těch hodinách viděl při tom pozorování? Skvělé učitele, kteří dělají výborně svoji práci, kteří jednoznačně uh, mají ty schopnosti a ty vědomosti to těm dětem předat. To je něco, o čem jsem ani jako nepochyboval. Já dokonce tohleto těm svým pedagogům se snažím říkat, moc si toho vážím. A zase se vracíme jenom k tomu, že je potřeba možná občas lehce Upravit to, jak na ty žáky působíme, a samozřejmě v rámci té interakce toho, jak oni to potom přijímají, a, a nebo třeba nepřijímají. A možná taky to, že ty si toho všímáš a umíš tu kvalitu pojmenovat? No... To se taky moc často neděje. Víš, aby, aby ten ředitel přišel, nebo zástupce, kdokoliv z vedení, hmm. a dokázal pojmenovat kvalitu. Jo, to je to, o čem jsme se hmm. bavili, že vlastně s nimi nikdo o tom nemluví. No, tak dostáváme se zase k tomu, že pro mě je vlastně mnohem zajímavější ten rozhovor po té hodině. Mm. Přeci jenom, když člověk přijde se podívat na výuku, tak samozřejmě vidí zlomek toho, co se mm. tam děje každý den a tak dále. Takže pro mě je opravdu zajímavé si psát spíš nějaké podněty toho, co, se, co vidím, jak vidím ty interakce mezi tím učitelem, mezi těmi žáky a potom se o tom s tím učitelem bavit a opravdu se dostat trošku více do hloubky toho, Uh, že člověk vidí, že spolu mají skvělý vztah, že spolu dobře vycházejí, že ten žák se nebojí toho učitele naprosto neformálně zeptat uh, na nějaké jako třeba i osobní věci, nebo prostě hmm. člověk hmm. tam sedí a než ta hodina začne, tak, tak žáci přirozeně si začnou povídat s učitelem, jak se měli o víkendu a tak dále. Hmm. A člověk na tom vidí, že tam jsou skvělé vztahy mezi nimi, že, že ty žáci je respektují a tak dále. Jenom je to o tom... Rozhýbat to myšlení, jak to třeba dělat ještě lépe. Uhum. A ty spojmenoval zase takovou důležitou věc. Myslíš, že vzdělávání je o vztazích? No, určitě, stoprocentně o tom jsem přesvědčený. A, a já vždycky rád říkám našim studentům a žákům, a i učitelům, když řešíme různé věci, že nejenom, že to je o vztazích, ale. Je to vzdělání a zároveň ta výchova. Je to prostě výchovně vzdělávací proces a jedno bez druhého podle mě jako nemůže fungovat. To znamená, už jen, už jen ten osobní přístup toho, jakým způsobem ten učitel komunikuje s těmi žáky, jak se k ním chová, to jsou všechno ty věci, které věřím, že ten žák si potom opravdu v sobě může uchovat mm -hmm. a, a může to nějakým způsobem přenést do toho svého dalšího života. Mm -hmm. Kubo, jak vlastně jsi přišel k roli zástupce? No tak vybral si mě můj pan ředitel, kterým jsem za to strašně moc vděčný a bylo to velké překvapení pro mě. Já se nepovažuji za úplně nějakého jako výborného nebo zkušeného učitele. Já jsem, já jsem celý život sportoval, dělal jsem vrcholový lední hokej, a vlastně vždycky jsem chtěl být hokejista, potom trenér, takže hmm. jsem i tu vysokou školu studoval spíš s tím, že do budoucna, až nebudu rád hokej, tak ho budu trénovat. To byla taková jako motivace. A do té školy jsem se dostal tak nějak jako, nechci říct náhodou, ale prostě s okolností. protože to nebyl nějaký můj jako cíl, hmm. že bych vždycky chtěl být učitelem. I když jako zároveň v mojí rodině je jako. Spousta lidí, kteří i pracují ve školství a učitelů a tak dále. A neodstrašilo tě to úplně? Ne, vůbec ne. Zároveň si myslím, že tomu samozřejmě vděčím za to, že že vůbec pro mě bylo automatické a přirozené jako jít na tu vysokou školu. To, to si myslím, že v tom má jako velký vliv na mě. No a tak jsem pak během toho studia, té školy, když zároveň samozřejmě ta, ta hokejová kariéra už jako se ukazovalo, že to asi jako nebude prostě na, na ten největší vrchol, tak člověk začíná přemýšlet a do toho jsem prostě dostal možnost vlastnit, učit tělesnou výchovu do, do mého rodného města. No a tak jsem se dostal do školy, začal jsem na, na nějaký zkrácený uvazek, potom na, na plný uvazek. No a pak přišel pan ředitel poměrně brzo, asi po dvou letech, co jsem v té škole byl a vybral si mě, že bych chtěla, abych mu dělal zástupce. Proč si myslíš, že si vybral tebe, protože je přeci jenom mladý, začínající sportovec? proč zrovna tebe se <laughs> tak to by určitě jste se měli zeptat jeho, nebo jako to, to bych nechtěl. Ale určitě s tebou o tom mluvil, že jo, proč, když ti to uh, No tak asi, já se i domnívám samozřejmě, že, že uh, on taky vlastně začíná, on, on, byl krátce v té funkci, a to, že jsem tam byl jako nejmladší a, a možná jako netolik zkušený, Zároveň ale znamenalo, že jsem byl taky, si myslím, nejméně zatížený jako těmi vztahy a, mm. a nějakou jako kulturou té školy. Takže já si to vysvětluju třeba takhle. Um, učíš teď i v roli zástupce pořád Tilocvik? Uh, ano, pořád jsem učitelem Tilociku. Uh, zároveň teďka to máme nastavené tak, že těch hodin už není tolik, mm. uh, a za, za co jsem moc rád, že se vlastně můžu i věnovat těm tím těm věcem, jak, jak pracovat s těmi učiteli, ale pořád jsem uh, učitelem tělocviku a moje aprobace je, je pouze tělesná výchova. Mm -hmm. A my se tady uh, vlastně bavíme o tvojí roli ve vedení, ale vždycky v Lídrovi mluvíme i o tom, že ten ředitel nebo zástupce by měl zároveň být i pedagogický lídr. Mm -hmm. Tak uh, teď se ptám, jestli vlastně lídr ti dal i něco do té tvojí pedagogické praxe. Myslím, to by jako učiteli. Určitě ano. Věřím, že možná to může být i to, proč jsem z lídra tak nadšený, proč mě to tak baví. Pro mě je lídr velmi inspirativní i právě v rámci těch metod a forem toho, jakým způsobem nás ty věci učíte. A to mm -hmm. jsem si z, toho, to si z toho určitě odnáším. A samozřejmě se to snažím aplikovat. Zase v rámci toho tělocviku to není vždy jednoduché. Nicméně, třeba v průběhu toho studia si píšu různé typy na to, mm. vlastně, jaké aktivity děláme. A určitým způsobem je potom předávám tím svým pedagogům a dávám jim zase nějakou inspiraci k tomu, co by třeba mohli konkrétně v těch hodinách použít a, a jakým způsobem. Které konkrétní metody, aktivity z lídra školy si použil v praxi? tak určitě mě zaujaly různé aplikace na které se dají využít jako nástroje pro výuku, to znamená například Mentimeter nebo Kahoot a tyhle ty aplikace, jejich celá řada. A potom ty metody skupinové práce, skládankového učení, mm -hmm. je toho celá řada. A to, co mi na tom přijde, jako nejvíce zajímavé a zase, zase to všechno tak jako zapadlo do sebe. Já jsem, já jsem zažil takový moment u nás ve škole. Pořádal jsem přednášku od Fulbrightovy komise pro naše studenty o nějakých možnostech studia v Americe a, a, a tak dále. A teď jsem byl v té přednáškové aule, měli jsme tam pomalu 100 studentů, skvělou lektorku. Která přednášela pro mě strašně jako zajímavé věci, zase konkrétní zkušenosti, konkrétní příklady. A já jsem se přistil při tom, jak, jak jsem tam stál a teď jsem pozoroval ty žáky. Jsem měl pocit, že to moc nezajímá. A pak se stala taková strašně kouzelná věc. A to bylo, když ta lektorka oznámila, že pro ně má připravený kahout. Mm -hmm. Teď jim nás dílela ten QR na tu obrazovku. A v tu chvíli v té aule, kde bylo 100 lidí, tak prostě to, to bylo jak v mraveništi. Všichni vytáhli ten mobil, zašli to skenovat, teď, teď že ho, si tam vytvářeli ty svoje avatary a ty svoje e, přezdívky. A ten kahut byl jako velmi podrobný a byl samozřejmě e, přesně na ty témata, kterých se týkala ta hodinová přednáška. A já jsem tam stál, pozoroval jsem to a uvědomil jsem si, že Wow, to, to, tohle je ono. Oni ne, že nedávají pozor, oni jenom potřebují prostě trošku jiný způsob toho, jak se do toho zapojit. A speciálně třeba přes tu obrazovku toho telefonu, ještě ideálně v kombinaci k tomu, že se můžou schovat za nějakou tu přezdívku mm -hmm. a nemusí se vlastně jako přímo stotožnit s nějakou mm -hmm. tou svojí reakcí nebo odpovědí na tu otázku tak bylo vidět, že to neuvěřitelně funguje. A ono je radost tě poslouchat v tom, když se na tebe dívám, že vlastně stačí jenom dívat se na to očima těch žáků. Že to, hmm. co jsme říkali na začátku, že let, kdy pořád říkáme, oni jsou takový makový, ale možná je strašně fajn je prostě pochopit. Pochopit to, že oni jsou jiná generace, mají jiné prostředky komunikace, jinak přemýšlí možná, nebo určitě přemýšlí jinak než my. A že my máme, my jsme často jako v zajetí svých domněnek a předsudků, jak, jaké ty děti jsou. Že? Takže to si myslím, že přesně se jako trefil hřebíček na hlavičku, že vlastně v tomhle to je prostě jenom přemýšlet jako oni a oni jsou tím středobodem ve smíru, ne Určitě naše a, potřeby. A, a zároveň hledat hledat ty cesty, ty nástroje, ty aplikace, kterými to zatraktivní. Tak čím vyvolat ten zájem, jak to správně nakombinovat, aby to, aby to pro ně bylo zajímavé. A zároveň samozřejmě je potřeba dodat, že ty nástroje nebo tyhle ty aplikace a různé metody, jako nejsou samozpásné. no to není o tom, jako když to teď přeženu, jako mít 40 minutovou nudnou hodinu na konci dát, jako kahů, tak mm -hmm. samozřejmě jako jednorázově nebo krátkodobě to může mít nějaký efekt, mm -hmm. ale o tom to není. Je to, je to o tom, o té správné kombinaci toho, jak to celé nastavit a, a aby to fungovalo dohromady. Myslíš, že se uh, ve školách žáci třeba dostatečně podílí, teď mě to napadlo z toho, co jsi říkal, dostatečně vlastně podílí na tom, je to konec konců jejich učení, jejich proces. Máš pocit, že jim dáváme dostatečný prostor na tom, aby se taky na tom podíleli. Víš, my chceme po dětech, aby byli zodpovědní, ale zodpovědný můžeš být jenom za něco, na co máš jako vliv. A ty děti let, kdy jsou takové jako pasivní objekty, na kterých my se více či méně dopouštíme násilím vzdělávání. Tak uh, myslíš si, že dáváme? Já jsem si vlastně odpověděla sama teďka trošku, ale je tohle ta cesta, jim ten prostor. Mohli by se žáci podílet vlastně, nebo studenti? 100% ano, ale já si osobně myslím, že důležitá je ta míra, protože ono to taky mnohdy může potom sklouznout k tomu, že ty jejich nároky, nebo potřeby, nebo představy možná o tom, jak by to mělo vypadat, jsou zase jako velmi daleko od toho, že taky ta výuka musí mít nějakou strukturu mm. a musí to všechno samozřejmě odpovídat nějakým dlouhodobým plánům a těmhle se. Ale samozřejmě jako minimálně ten uh, pocit nebo ta realita toho, že ten žák je součástí toho procesu mm. a že mm. může se k tomu vyjádřit uh, a nějakým způsobem aspoň částečně se podílet na tom třeba, co se v té hodně děje, tak jednoznačně může zase pomoct tomu, že je ta výuka bude daleko víc bavit. Uhum. A ono to, o čem smluvil mluvil, to úskalí, které by tam mohlo být, je, se dá vyvážit právě tou odpovědností. To, že ty děti nejenom, že si budou říkat, uh, my bychom to chtěli jinak, ale uhum. že je naučíme taky přijímat odpovědnost za ta rozhodnutí. A to uhum. si myslím, že je velmi důležitá výbava pro život, nejenom pro ten školní. Stoprocentně a zároveň to třeba já osobně vidím jako jako velmi těžký úkol pro pedagoga najít tu míru mezi tím letím a zároveň jako možná někdy trochu upozadit sebe. Mm -hmm. Vím to z vlastní zkušenosti, já jsem člověk, který jako rád mluví, hodně, hodně jako mluví o svých prostě názorech Nebo nebo se strašně ráda poslouchá, přesně. No jasně, jo, stejně jako já. A, a někdy, když člověk jako si uvědomí, že ono je někdy více, to méně, že jo, jak se říká. To znamená, že není potřeba vždycky toho žáka jako mentorovat a nějakým způsobem mu říkat, jak to má hmm. dělat. Ale ta, to opravdu to stišení sebe sama, to hmm. uvědomění si to v té hlavě a položení nějaké otevřené otázky nebo prostě jenom takové směrování a vedení toho žáka, kdy on si dokáže na tu věc jako přijít sám, tak to zase si myslím, že je ta cesta, která je strašně jako důležitá. A když se to když se to podaří, tak člověk z toho má potom daleko větší radost, než když mu řekne, jak si sám myslí, že by to mohlo být. A když jsi mluvil o tom, že chodíš na ta pozorování, tak by teď potvrď nebo vyvrať. Já vždycky mám pocit, že učitelé nevydrží jako čekat na odpověď díl než 3 vteřiny. si jsi z toho? jo, jasně. <laughs> že položí, sice položí výbornou otázku, ale nevydrží počkat na odpověď. A to si myslím, že je první krok, který bychom si měli uvědomit a začít s tím něco dělat. Jo, jo, a nebo ty otázky jsou vlastně bavili jsme se o otevření, tak, tak jo. jsou tak uzavřené. Takže <laughs> pak vlastně... se divíme, že říkají, ano, ne. <laughs> Přesně tak. Kubo, je něco, co bys chtěl říct na závěr toho našeho povídání tady? No, tak asi bych chtěl říct, aby se učitelé a žáci a rodiče a celkově lidé ve vedení škol nebáli přijmout tu změnu, nebáli se otevřít tomu, že, že ta doba se prostě mění, že ti žáci se mění, že my se měníme. Být otevření tomu, uh, přijímat uh, ty změny a vůbec uh, ty žáky takový, jací jsou. A zároveň bych se trošku vrátil k tomu, co jsem říkal, že mi moc pomohlo v tom začátku, kdy jsem se odhodlával předstoupit před ty žáky, no před ty pedagogy, pardon, a, a začít s nimi tuhle otázku mm. řešit, uh, aby se nebáli. Dávat tu zpětnou vazbu, tu otevřenou hmm. a upřímnou, protože to je ten motor pro to, kdy ten člověk potřebuje třeba i slyšet to, že, že někdo v tom vidí, že to má smysl. Hmm. Takže říkejte svým kolegům, kamarádům, partnerům, komukoliv, když víte, že to, co dělají, vám přijde správné, protože. To je ta cesta, jak, jak třeba to budou dělat častěji ti lidé. Tak k tomu už není co dodat. Takže děkujeme. Díky moc. Podcast EduReví Mezi Námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.